Firemní dobrovolnictví je vlastně o tom, že firma umožňuje kterémukoliv svému zaměstnanci udělat nějaký dobrý skutek. A přitom to má pro ní velmi pozitivní efekt. Na jedné straně firma se chová odpovědně vůči lidem, komunitám, životnímu prostředí ve svém okolí a buduje si renomé. Na druhé straně zaměstnanec za to svoji firmu uznává, obdivuje a je k ní loajální. A to je přeci pro každou firmu úžasný výsledek.